Nazdar lidi, já jsem Pepa, tady mám Karolinu, to, co má na krku, tak jsou piropy. Drahokam, fotíme tady nějaký šutry, fotíme na projekt Invecto, pro jednu firmu, děláme prostě super, tady pak uvidíte odkaz, kde všechno najdete, co Karol dneska, dobrý, ne? Jo, jo, super. A já jsem spokojený, že jsem měl fotit takový pěkný babi. A my spolu fotíme po čtvrtý, že jo? Vzkaz pro ostatní, který by mi chtěli napsat. Napište. Volky, napište. Čus. Ahoj.